Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s kolekcí Monary, letní kolekcí, která je nádherná, svěže barevná, ale tak, jako bych řekla, ve středním kontrastu až jemném kontrastu. Takže po černobílých kolekcích a po výrazných pestrých odstínech si užijí milovnice něžnosti, romantiky a pudrových tónů růžové, které jsou samozřejmě propojené buď to s bílou a s denimovou částí, anebo s lomenou bílou. Ukážeme si spoustu triček. Ukážeme si, kolik triček byste asi měli mít k jednomu spodnímu dílu a proč je to výhodné. Ukážeme si také šaty, které u Monary nejsou až tak úplně obvyklou záležitostí. A na mě teď vidíte Monary vyloženě jinak, vyloženě romanticky, vyloženě tak, jak nejsme zvyklé ho vídat. A protože už se nám blíží pomaličku léto, dovolené a prázdniny, tak Monary také myslí na to, že ženy jsou něžné bytosti, ženy jsou rády v šatech, protože v tom horku, co si budeme povídat, je nejlépe v šatech. Takže si ukážeme i rozdílné šaty, které jsou tamhle za mnou. A abyste se namlsali na tu kolekci ještě víc, tak teď si pustíme další video, kde si představíme velkou část kolekce. No a kdo to nemůže vydržet, pak po videu na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A kdo, že by se chtěl dozvědět o kouscích za mnou něco víc, jak je nosit, jak je stylovat, proč je to tak výhodné vytvořit si tady rodinky, tak s námi ještě vydržte. Kouzlo šatů v létě oceňujeme právě proto, že v nich není horko. Prostě to dýchá a dlouhé šaty jsou velmi, velmi výhodné v tom, že když foukne větřík, tak vlastně celkově se nohy ochlazují a je to takové, no, příjemné, vyloženě příjemný, přenádherný pocit. Já mám na sobě šaty, které pro Monary nejsou typickou v záležitosti ani volbou. Žabičkový horní díl, ramínka velmi tenká, nastavitelná, kaskády, takže i ženy, které mají trošičku bříško, tak vlastně tam se všechno ztratí a jsou počité. Takže zase, kdo má třeba nerad ty prosvítavé materiály, nerad ukazuje siluetu nohou, tak tady se neobávejte, ta výšivka je dírkovaná, transparentní, takže by to nebylo úplně dobré, takže je tam počívka. Ženy, které jsou milovnice spíše sportovnějších střihů a toto je na ně už přes čáru, přes příliš, tak určitě zbystřili tady na tomto modelu, protože tento model je právě ten mezikus mezi sportovnější módou a mezi tou romantikou. Vidíme kapsy, švy, které jsou posunuté mírně dopředu právě, protože vaše postava pak vypadá opticky hubenější.
raglánový rukáv, který je ještě takhle tímto švem nahoře, úplně jakoby změněn v to, že vám tady nebude nic odstávat. Monary pořád cizeluje svoje střihy, pořád je dělá lepší a lepší. Takže tady můžete vidět opravdu šaty, které už jsem měla možnost vidět a vy před chviličkou také na videu a musím říct, že sedí báječně. Květ, který ale není úplně typickým romantickým květem, je to velký květ, který ještě takový vymývaný, máte tam odstíny žluté, mango, zelené, takže jakékoliv boty v těchto tónech zvolíte, tak uděláte vlastně velmi dobře. Otevřenější, kulatý výstřih, kratší délka a velmi, velmi příjemný materiál, který ale není úplně hodně tenký, aby se nám nerýsovaly určité partie, ale zase není hrubý, takže i v létě, v horkém parném dni je fajn v těchto šatech. A ty z vás, které si koupili loni nebo předloni Monary šaty, tak vědí. Další kousek, co se týká šatu, a já záměrně začínám tímto, tak jsou tyto. Ženy moje, toto je báječná záležitost. Kdo je sportovní lazen, kdo je milovník pohodlí, komfortu, tak tyto šaty já vřele doporučuji. A už vidíte, kdo sleduje náš pořad déle, tak už vidí proč. Samozřejmě vertikála, která míří tady trošičku opticky, jakoby udělat takový výcuc a ty šaty vypadají užší na těle, hubenější ten člověk vypadá. Samozřejmě tady podkaz vznikne, takže kratší délka, je to nadkolení délka. Tam už se myslí na to, že nosíte spíše ploché, placaté boty, takže nějaké nazouváčky, nebo třeba tenisky, které jsou rovné. Ty kratší délky, když jste i menší, tak to potom vypadá líp, když máte plochou nožku. Šaty jsou udělány tak, aby vlastně ta horní partie působila jako tričko, vyloženě tady takhle schválně nechané, nezačištěné okraje také na rukávech a v podstatě opět kapsy. A vidíte opět ten šev tady vepředu, aby nám opticky s tou postavou pracoval, aby nám trošičku vyštíhlil ty boky. Takže ať už si zvolíte tuto lomenou bílou, anebo si zvolíte zaprášenou růžovou, je to o vás. Ještě se na internetu buď teď aktuálně, anebo během následujících dnů objeví takový šedistý, béžový šedý, takový stone kamenný efekt těchto šatů. Takže budeme je mít ve třech barvičkách, jenom ať máte představu o tom, co už pro vás chystáme. Protože nejenom, že teď aktuálně najdete na našich stránkách tuto kolekci, ale buď to bude hned, nevím, jestli to stihnu právě naskladnit, anebo posléze, možná během víkendu, tam přibyde ještě taková ta lipová, jemná, zelenkavá. Takže další díl bude opět Monary v té lipové, to si ukážeme na těle, ale my vám chceme dát ten výběr najednou, abyste si mohli povýbírat ty svoje rodinky. Takže to je jenom taková aktualita teď a tady, která je vlastně důležitá pro vás, kdo třeba čeká na další kolekce Monary a líbí se mu ta zelenkavá nebo ta stone šedobéžová. Teď si říkáte, dobře, no tak šaty bychom měli a co to má co společného s rodinkami. Tak za mnou už vidíte báječnou tašku. Mně se u Monary moc líbí, že u toho dělají tyhle ty tašky, tyhle ty nákupky, plážovky, říkejte tomu, jak chcete. Ale ono to udělá svoje, když si vlastně v té kolekci, kdy ta nitka, kterou je vyšitá ta bundička, tak je taková béžovo-růžová. No a když si potom jako nahodíte ještě tuhle tu tašku, tak není co řešit, to dotvoří celkový outfit. Vy jste určitě viděli na videích, jak jsme dávali tašky k celé té kolekci a já myslím, že to je prostě to, čím můžete korunovat tu vaši rodinku absolutně. Je tam teda i krytá kapsička na zip takhle, takže i na ty cennosti, jinak je to samozřejmě ta rychlá taška, do které prostě dáte ten chleba nebo květinky z trhu nebo cokoliv, co vlastně potřebujete cestou domů nebo do práce nakoupit. Po mé pravici, vlastně vy to vidíte vlevo, takže po mé levici vidíte, s čím bychom kombinovali. Samozřejmě těch botek na stránkách máme vícero, ale na zouváčky do takového toho luxusu, anebo bílostříbrné tenisky vypadají velice pěkně k této kolekci. A teď si říkáme, dobře, máme šaty, máme boty, máme tašku a co nahoru.
Já už jsem říkala, že mám na sobě něco, co je teda exkluzivně nádherné. Já jenom zapnu pro představu, jak vypadá zapnutá na mě 34. Já většinou píšu do popisu, že teda máte kupovat ty bundičky trošičku ne tak, jak jste zvykla u Monary. A tady vidíte proč, teď vám to chci jako ukázat. Já určitě bych si pořídila 36, i když normálně jsem 34. Z toho důvodu, že už se mi přes prsa prostě rozevírá. Ona je velmi komfortní, příjemná. Ve chvíli, kdybych se rozhodla, že tu bundu nebudu zapínat, tak si mohu dovolit 34. Jestliže jsou funkční a chci ji zapínat, tak prosím volte svou klasickou konfekční velikost, ne tu u Monary, kterou máte o číslo menší. A tady jste viděli, že bundi je na tělo. Rukávy jsou volné, nejsou nařasené tady v rameni, ale jsou řasené až tady vlastně u zápěstí. No a ta výšivka s těma perličkama, ať už teda jakoby perlovýma anebo kovovýma ve stříbře, to je nádhera. Součástí ještě vlastně brož, kterou jsme teda tady takhle kreativně přepli na šaty, ale součástí je tato brož, která se dá vlastně takto odnímat a můžete ji dávat právě takto, jak jsme udělali my, nebo na cokoliv dalšího. Mezi úplně úžasné bundičky, které tady jsou a já vřele doporučuji ženám, které milují vyštíhlené siluety, tak je tato. Absolutně krásná, tvarovaná, stylová bunda v jemném materiálu. Velice, velice lehonký, tenonký materiál, který vypadá prostě báječně oblečený. Tady vidíte, jak je takhle jako mírně do šůstku, takže ono krásně skopíruje postavu a vypadá moc, moc pěkně třeba na šaty, k sukním. Prostě to vynosíte absolutně ke všemu, ale říkám pozor, je hodně vyštíhlená a je hodně, hodně taková jakoby natovarovaná. I v té zadní partii tady vidíte několik těch švučlenících, takže je takhle hodně jako do pasu vykroužená. Nádherný kousek, kdybyste mohli držet, tak řeknete určitě to samé, co já, protože ten materiál je mňam. No a ženy, které třeba si vybrali ty sportovnější šaty, ale chtějí na to prostě mikinu, nechtějí na to ani denim, ani tyhle ty jakoby bundosáčka, tak i na ně myslelo Monary v tom smyslu, že vyhotovili takto bundu, která má samozřejmě i partnera v podobě tepláčku, takže ono je to taková, já bych řekla, trojkombinace, moderní trojkombinace. Šaty, tepláčky a mikina na zip, která jediné zdobení, které má, tak je vlastně ta klokanka, nášivka, no a co je na ní top mimo kapuci, tak je takhle. Třásně jsou to třásně. Proč jsou to třásně? Tak ty, které sledují modní trendy, tak vědí, že třásně letos opět bourají veškeré pomyslné možnosti, kam je dát, takže jestliže se vám líbí, tak třásně letos ano. Samozřejmě mikina má trošičku takový nádech, jak se říká v angličtině toho tie-dye, jakoby takového toho už použitého stylu tím, že vlastně má tady tyhle ty nezačištěné okraje, takže vrátilo se nám to zpátky. Rolovaná část dole u kotníku. Ten materiál, nedá se slovy popsat, je to nádhera, lehonký, tenonký, odlehčený. Když uvidíte nějakou mikinu nebo nějaké tričko, teďka aktuálně u nás na stránkách z Monary, tak vždy věřte, že je to letní kolekce, to znamená, jsou to odlehčené materiály, velice, velice příjemné na tělo. No a pojďme se teď podívat na video, ať vidíme taky tu sporty, kolekci a hlavně tu záplavu překrásných triček, které jsme pro vás navýbírali, povýbírali v Monary.
A k výborným tričkům patří také výborný spodní díl. Na začátku jsem vám řekla, že jeden spodní díl rovná se kolik těch vrchních? Jeden, dva. To je málo. Tři je minimum, pět je optimální, to znamená, ten spodní díl nosíme, dejme tomu, od pondělí do pátku. Neříkám, že pořád v tom týdnu, ale od pondělí do pátku a každý den potřebujeme jiný vrchní díl. Takže teď si v rychlosti ukážeme, jaké možnosti máme, když si dáme skvěle padnoucí džíny, jako jsou tyto. Já podotýkám, milé ženy, bez ozdob. V 7/8 délce, v nádherném odstínu modré, která je taková vysvětlená, a ve spodní partii, nevím, jestli to vidíte, to asi nevidíte, ale je tam třepení, přední partie trošku kratší, zadní trošku delší, je to nádhera. Takže pojďme teď na ty trička, které já osobně zbožňuji pro inovaci, jinakost, a tady uvidíte, jak každé z nich je jiné. A takže variace číslo 1. Variace číslo 1, Kalifornia, něco jinak. Prostě je to tričko, které je složené takhle z fotek, v jemně růžové s kapsičkou, zajímavě řešené rukávy, které tak jakoby jenom přiléhají, uzavřený výstřih, kdo nemá rád výstřihy, nechá vyniknout krásnou grafiku. A zadní partie je takto vyloženě spíše čistá, takže materiál, který je vzdušný, prodyšný, velmi, velmi příjemný. A co dál? A další poklad v Liocelu. Co je to za materiál Liocel? Je to materiál nové generace, je to materiál, který má samé výhody, je ekologický a ten pocit, když ho máte na sobě, to se nedá slovy popsat, nádhera. I to nejluxusnější hedvábí, bych řekla, že cítím víc než tento materiál, toto tričko. Střih, který je geniální pro ženy, které chtějí schovávat ruce. Výstřih je tak akorát na ty klíční kosti a vidíte, že střihově je rovné s nástřihy tady po stranách, nádherný odstín a my jsme se zamilovali do těchto materiálů, do tohoto trička a tak ho tady ještě máte v takové té lomené bílé, překrásný kousek na léto, budete nosit. A co dál? A dál je tady mladistvé tričko v takovém tom trošičku sporty looku, sporty střihu, které rafinovaně ukazuje ala kapsičku, ale kapsička to není. Je to grafika, která je takto natištěná v té části, kde bychom čekali tu kapsičku. Paint your dreams. Namalujte si své sny. To je vlastně podkres celé té kolekce. Malujte si své sny a já myslím, že v těchto věcech to jde velmi snadno, protože jsou tak velmi příjemné. Zase rukávek je trošičku jakoby nad loket, takže ale opět kryjeme paži, ramení švy trošinku posunuté. Když ho vytáhnu a ukážu ještě zpátky, ženy často vycházejí takto, jako můžete to nosit, ale velmi dobré je si namotat takhle na prst uzlík a vlastně pozastrčit, tím pádem to tričko dostává jiný švih, vám se tady dostane takové ty linky šikmé, takže i boky se trošičku zeštílí a tak dále, nebude to tak useknuté. Je to velmi, velmi dobrý trik na právě oversize trička a když jste milovníci něčeho takového, co má formu, tak toto namotat na prst a je to. Naše zákaznice to znají, vím, že to používají a vypadá to velice, velice dobře. A pojďme na další kousek. A další tričko, které zbožňuju já osobně, protože je velice pohodlné. A co má ve spodní partii navíc? Je to takový jakoby náplet udělaný, ale z toho stejného materiálu a drží vlastně díky tomu trošinku formu. Není to taková ta klasika. Stejný efekt nebo stejná šíře efektu se opakuje potom tady na rukávu, takže vidíme, že ten střih nemá klasický ramení šev, ale je to spíše tvarováno tady v této partii. Zajímavý print, grafika s nášivkou, to je, to prostě Monary umí, tohle je typické Monary, které tak zbožňujete a opět materiál, i když je gramážově mírně hutnější než třeba ty liocelové trička, tak ale díky tomu, že je volné, vzdušné, vlastně nemáte tam ten průramek, takže vás nepotíte se potom v tom létě. Já jsem ještě chtěla tady u toho trička zdůraznit, nebo u všech triček, které jsou trošičku dál od tady těchto průramků, že vlastně, když máte tento typ triček a
jsou na druhé straně i ženy, které se třeba potí, které s tím mají problém v létě, tak když budete mít dostatečně daleko tuto partii od toho vašeho podpaží, tak se vlastně nebudete tolik potit. Tady vidíte, že se tam nic nedostává a pořád to jakoby ventiluje ten vzduch do kolečka dokola. Takže i kdyby teď bylo 40 stupňů, tak vlastně nebudu mít ten problém, který mám třeba při klasickém průramku, jestliže se potýkám s touto záležitostí. Vím, moc se o ní nemluví, ale když jste potom na prodejně, tak v létě to slyšíte velice, velice často. Prosím vás, dejte mi něco, v čem se nebudu potit, dejte mi něco, co není třeba z lesklého materiálu, nebo máte třeba někdy obavu z těchto triček, že jakoby tam budou nějaké skvrny z toho potu, tak tady fakt ne, protože to máte od těla. A vidíte, že to tričko, já mám opět zase na sobě 34, já bych jenom ráda zdůraznila, že mám na sobě 34, takže vidíte, že je volnější, je vzdušnější, velmi, velmi pohodlné. No a jakým tričkem uzavřeme tuto kapitolu 5 triček jedním džínům? Svěží Monary tílko. Svěží Monary tílko opět v takovém tom materiálu, který vidíte, že je odlehčený, velmi, velmi příjemný. A zase go and paint your dreams. Běžte a malujte své sny. Malujte si je v hlavě, malujte si je v srdci, malujte si je na papír, malujte si je kde chcete, ale hlavně sněte, obklopujte se něčím krásným, ať už vevnitř nebo zvenku, protože to povznáší jak ducha, tak tělo. A tímhle ještě nekončíme, protože za sebou mám ještě pár kousků, které bych vám ráda ukázala. A tím je například tento svetřík. A hned ukážu, jak právě kombinovat to Monary jako takové. Protože vidíte tílečko, na které já si můžu takhle ještě po ránu, třeba nyní, až takové počasí, že bych šla v tílku, tak si vlastně můžu zkombinovat svetřík s tílkem. Překrásný kousek, tyhle ty transparentní kousky Monary umí vždy, jsou skvělé, ty síťovinky jsem už zmiňovala v jiných dílech, že jsou velmi, velmi moderní, je to teď aktuální. No a nášivky, kamínky, stříbro a bílá je vždy krásná kombinace a když na vás zasvítí sluníčko, no tak budete prostě jednoduše zářit. Svetřík je top, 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 líbí se vám bílá, ale chcete to ještě trošičku jinak? Tak pojďme na Halenku, která patří mezi mé osobní favority v tom smyslu, že to je Monary jinak, ten materiál je lehonký, dechberoucí, překrásný. Je tam Včko, je tam dlouhý rukáv, ale ten materiál, ten zvládá i 40. A to vyhotovení, ať už krajkových vsadek, nebo třeba těch náramenic zajímavě řešených, je prostě přenádherné. Mimo tady tu romantiku, kterou jsme teď aktuálně viděli, tak Monary vsadilo vlastně na tyto efekty. Něco jako batika v podstatě. A to se nám bude prolínat ještě vlastně do dalšího dílu příští týden, kde uvidíte, že tato batika je ještě v takové té stone, v té šedobéžové. Takže komu se zalíbila tato barevnost, která je vyloženě dámská, tak kupujte teď aktuálně na www.lagabriela.cz. A komu by se zalíbil tento vzor, ale nechce ho takhle růžový, tak ještě vydrží vteřinečku a než se nám to podaří všechno naskladnit, možná už to tam je, možná taky ne. Tady vlastně velmi pěkná kombinace vzniká s kalhotami tohoto typu. Vzdušné, prodyšné, do pasu, krásně tvarované, jsou to takové vyloženě letní kalhoty. Ženy, které mají větší bříška, tak pásek nechají prostě jednoduše doma. Je to nádhera, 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 tato barva, vidíte, že se prolíná celou kolekcí a ten materiál mluví prostě za vše. Takže tyto kalhoty jsou jakoby stěžením prvkem, pak džíny, které mám na sobě, no a potom samozřejmě tepláčky, které můžete takto kombinovat. Mnoho z vás letí třeba na dovolenou letadlem, já bych volila tuto variantu jako do toho letadla, na ten přelet, nikdy nevíte, jak bude, takže je velmi vhodné si to poskládat buď jako teplákovku, a nebo potom s tím vrchním dílem s krátkým rukávkem. A nebo je tady ještě varianta, kterou jsem vám ještě nepředstavila. A to je teplákovka s kapsami v boční partii, s vyloženě kapucí, minimalistická, mírně oversize, prodloužená, takže kdo má rád ty prodloužené mikiny, tak toto je perfektní kousek. A opět je to
tenká gramáž, takže fakt jakoby lehonký materiál. Není to nic hrubého, nic, co byste řekli, ježiš, jako v mikině poletím na dovolenou. V letadle může být docela zima, můžou se střídat teploty, takže takhle je to takové úplně, bych řekla, vymazlené. A já vám přeji krásný víkend nadcházející, už je to za rohem, ať už někam teda jedete, plánujete, anebo zůstáváte třeba doma, jezdíte po výletech, tak určitě tato kolekce vidíte, jak krásně se dá propojit jak do práce, tak vlastně na to výletování. Já děkuji, protože jsem měla narozeniny, tak vám velmi děkuji za všechny kytice, blahopřání, nádherné dárečky. Já jsem potěšena, že jste si vzpomněli. Děkuji a děkuji samozřejmě za to, že nás sledujete, že se vám stále náš pořad líbí, že k nám chodíte na prodejnu do Opavy na Ostrožnou 38, kde se vlastně už zítra uvidíme. A že vlastně nakupujete u nás na e-shopu, protože tím vlastně dáváte najevo, že ano, že se vám ta móda, kterou přinášíme, líbí. Takže děkuji od srdíčka za všechny dárky, kytičky a za to, že jste. Mějte krásné další dny a s tou lipovou a s tou barvičkou se na vás těším již příští čtvrtek v Módě bez mula na YouTube. Mějte se krásně, nashledanou. We'll be right back.